Takže dámy a pánové, čus, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme hru Gangster Vegas 4 a dáme si stunty. Takže dneska jsou to stunty z Gangster Vegas 4 a jdeme rovnou na to. Takže jako první stunt jsem si vybral tady tenhle. Rozjedem se, musíme skočit na ten most. Almost made it. I almost made it. Fuck. Tak jdem na to ještě jednou. Soustředit se, jump! Jsme tam. Na druhýkrát. Tenhle stunt už bude možná těžší. Jde o to, že se rozjedeme. Jedem. A letíme a přeskočíme zrovna sem. Takže to jsme dali na první pokus, ale aby to video nebylo wow, auto blbý, tak krátký, tak si to dáme ještě jednou, ale zkusíme ne že doletět tady na tu rovinku, zkusíme doletět na ten most. Dám tomu 3 pokusy. Tak jo. Jinak tady v Gangster Vegas. Hele, další rampa. Více dílů. Každopádně tady v Gangster Vegas neexistují žádný saveovací tohle, ani nic podobného. Takže wop! A jsme tam! Je to tam, dámy a pánové, druhý stunt je za náma. Možná si dneska dáme 4 stunty, a nebo 3. Uvidíme, jak mi půjde tenhle. Každopádně, v čem spočívá tenhle poslední stunt? Rozjedeme se a musíme přeskočit celou dálnici až tam na tu rampu, kdy jsme dělali první stunt. Já doufám, že se nám to podaří hnedka třeba na první nebo na druhý pokus, protože to by bylo moc fajn. No, každopádně, v tomhle videu nemám žádný zajímavý téma, možná jen to, že možná budu s kamošem natáčet nějaký sociální experiment. Je to tam! Na první pokus. Jo, možná budu natáčet s kamarádem nějaký sociální experiment, ale to není jistý, vůbec nic, nemáme to naplánovaný, nic, takže to bylo jenom tak. Takže prostě taková kravina, co mě teďka, co jsem si vzpomněl. Možná to bude někdy, ale nevím, možná ne. Ale mě by zajímalo, co jde udělat na téhle poslední rampě. No, to je tady. Tak to jdeme vyzkoušet. OK, tady na tu rampu se rozjedeme a zkusíme přeletět až tam. A jinak se všiml tady další rampy. Ale to už nic. OK, jedem. Možná se mě ptáte, proč mám zrovna tuhle motorku. I don't know. Everybody to the flop. Dali jsme to jak punkové na první pokus. Yes! Mně to jde. Tyhle stunty dělám poprvé, teďka jsem je zjistil před natáčením a nebo našel jsem ty rampy tady a zjistil jsem, že je na nich jde standard. Takže, jak jste mohli vidět, tak jsme to dali jak největší šéfové. Wow. To se mi nepovedlo. Mám krásné zelené Jocker háro. Kdyby nevěděl, co to znamená Jocker, tak to je Joker. Na sedání na motorku forever. Myslím, že bychom se mohli podívat i na 5. stand, který je jednoduchý. Tady vyjedeme a přeskočíme tu vodu. Jo. Když ne, tak jsme lemry. Mám na to jenom jeden pokus, protože jestli spadneme dolů, máme po motorce. Tak už to chodí. Tak jo. Opravíme motorku. Motorka. Jedem. Pojď, that's a stunt! Woo! Jak jste si mohli... Beko se tu dělá jednoduše. Takže tenhle stunt jsme dali na první pokus. A tohle byl i závěrečný stunt tohohle videa.
Já doufám, že se vám stanty z Gangster Vegas 4 líbily. Pokud ano, budu hrozně moc rád za každý like, který tam dáte. Uvidíme se u dalších videí, třeba z Gangster Vegas. Mějte se krásně jako ta želva. A ahoj.